letech 1975 na paměť všech zahynulých, padlých sovětských občanů. Jsou mezi nimi ti, kteří zahynuli i v koncentračním táboře, například Jaroslav Starda, Jaroslav Vacek, který ho rozmlátili tak, že ho poslali domů umřít. No, a ostatní jsou, kteří tedy padli u toho Ždírce. Josefa Ležáka, zdejšího rodáka, spisovatele. A jsou tady urny i jeho synů Vladimíra Ležáka Borina, který se podepisoval jako Borin, a Milan Ležák Jariš, taky jako spisovatel to byl. A když ten Josef Ležák pocházel z mnohočlenné rodiny, neměl možnost vzdělání, tak samozdělání se dostal, že se z něj stal spisovatel a redaktor psal do různých novin, do různé články. A nejznámější 3 jeho romány, které vydal a který ještě možná v některých rodinách se najdou, tak hlavním takovým, který se týká Sověděva, se jmenuje ten román Peníze ve strůle. Další se jmenuje Uštván a třetí se Maty. No. Byl z evangelické rodiny a jeho romány taky tím smyslem jsou určitým nadnesením v tehdejší doby, kdy jako církve proti sobě stály, nebo ještě pokončilo, bylo to vlastně před koncilová doba. Který zde má Robeček, nebo jako urnu, který se narodil v roce 1894 a zemřel 1970, tak byl to obyčejný kopecký příručí, který za první světové války se dostal do Francie a do blízkosti Štefanika, generála Štefanika, a ten si ho vybral do první letky, musíme říct teda, že to byla vlastně první letka naší armády. A znal jsem se s ním moc dobře, stáří prožíval zde, v Sověděvě, vyprávěl mě svoje zážitky, jak například zachránil francouzského letce, kterým si až pomalu do smrti dopisoval, a vychvaloval a vzpomínal na generála Štefanika, jaký to byl voják, jaký to byl důstojník. No, přišli teda velikosti, by se dalo říct, zůstal skromným, s každým jednal rovně. Docela za první republiky dělal i velitele letecké školy v Hranicích. No, byla o něm otištěná veliká stať nedávno v historickém časopise o letectví, jako kronikář, to má v archivu. Generála Josefa Janáčka, který v druhé světové válce byl v odboji Obrana národa, se to jmenovala ta organizace.
A právě do Sobíňova jsem si jížděl, kde se setkával s různými lidmi, kteří sem přijížděli. A právě nalevo odpočívá jeho bratr Gabriel Janáček, který měl hospodu. A v té hospodě se schůzovali a spolupracovali na odboji proti Němcům. Bohužel Gabrielu Janáčkovi se občané Sobíňově špatně zachovali. V 50. letech ho zavřeli jako kulaka a on zemřel, páč nemohl být léčený, měl vředy, tak zemřel na žaludeční vředy, tak byl zde pochován. Tomu jako povolili i zástupce, tenkrát v roce 1953 byl to pohřeb velice byl navštíven, ale bylo tady spoustu taky těch, kteří hlídali, aby se něco neřeklo. Při té vzpomínce, že kněz, který zde tenkrát působil, rozplakal většinu přítomných tím, když začal tady nad hrobem báseň našeho básníka Rodné brázdy šířím dál, co mi vás jen Pán Bůh přál, co si já vás navosvěval na Oral. Gabriel Janáček byl hostinský a zároveň taky hospodář. Já jako kluk vzpomínám, že neexistovalo, že jsme třeba říkali, pane Janáček, neste si ten šesták, když měl vrátit. Ne, ty byste to mohl učítat a šel někde třeba do kuchyně, do pokoje a tam hledal drobný, aby to mohl vrátit. No a za to, že pomáhal partizánům, židlem a šatstvem a ledovčím, a že se do něho shromažďovali odbojáři, kdyby to Němci se dověděli, tak celá rodina byla vyvlaštěná. Tak za to jsme mu odvěděli a pak celá rodina byla vystěhována. Jsme v místě, kde 5. května 1945 došlo k nerovnému boji občanů Sobíňova a německé armády na konci druhé světové války. My zde máme jednoho z posledních přímých účastníků tohoto boje, pana Karla Janáčka ze Sobíňova, který nám o místě tragédie řekne víc. Ozbrojili na Bílku, kde se zdala německá posádka. Proti nám necelých 200 metrů na kopečku od Žírce stál transport SSáků počtu nejméně 400 mužů. Byla to pěší jednotka, která měla předopanceřové auto, za nimi byly povozy s koňmi a většinou to byli samopalníci a kulometníci. Zde štábní kapitán Hodnický, náš velitel, se pohádal s poručíkem Dvořákem, který mu vyčítal, proč nechal tak zajet blízko
k Němcům. On prohlásil, já jsem velitel, já vím, co vám dělat. Pak chvíli se chytil za hlavu a utíkal k Sobiňovu a křičel: běžím pro posilu. Velení se uchopil poručík Dvořák, který prohlásil, že nemůžeme stát za autem, že by nás Němci obklíčili a všechny postříleli. Několik mužů, kteří byli nasazeni v Německu, uměli německy, ze Sobiňova, to byl Lepšovský, Joska, Kafka a Zařilový Hodky, to byl Kadlec, vytáhli kapesníky, šápky a šli proti Němcům vyjednávat. I z německé strany důstojník a zajišťoval vojáky, kteří nešli teda po kranicích, ale šli až po březích na druhé straně k poli, tak ho zajišťovali. No ale my jsme dostali příkaz zatím, že se máme rozvinout, tak jsme se rozvinovali s kulometama a s puškami jsme se rozcházeli kolem polí, které byly rozvoraný, byly to úzký takový pásky. No, a já se budu držet svého. Já jsem se dostal do blízkosti 80 metrů od Němců a šel jsem od jednoho kulometu ke druhému, kde už teda ležel pomocník, říkali, není třeba jít dál, šel jsem dalšímu, tam taky bylo, u třetího taky, až u čtvrtého, jenže v té chvíli jsem se díval, jak naše vyjednavači mluví s Němci a křičí na ně, že se mají zdát, aby se zdali, že je konec války. Když to z naší strany Joska ze Sopot, který snad nechci jít, vystřelil z pušky na to velitel německý, kterýho jsem viděl, říká z té vzdálenosti 80 metrů, mávnul rukou a na jeho rozkaz se rozletěli vojáci do příkopu, do úvozu, který byl věštěný směrem na Nový Ransko, byl to vlastně jako přírodní zákop. A počali nás ostřelovat. První tedy zahynuli dva parlamentáři, kteří byli v čele, voják panceroval jeho auta a začal stěkat těžký kulomet. No, Jirka Kafku a Joska, ty se zachránili, poč byli prakticky za těma dvouma předníma. Skočili do příkopu, ustoupili, Jirka byl postupně raněný napřed do ruky a potom do paty. A já jsem na mě volal Ječmínek, který to byl voják z první světové války, který se vrátil až ve 20. roce z Ruska. Stál s kulometem na travnatý porostu a volá na mě, pojď s tím kulometem ke mně. A já jsem, to bylo v těch době, kdy právě mávnul rukou ten velitel německý. Já jsem se překulil, už jsem se tím nedostal, překulil jsem se, dotáhl jsem se dalšímu kulometu, kde byli vojáci, byli oblečeni v uniformách Československé armády z první republiky a byli tam 4. A měli kulomet a potřebovali zásobníky. No, tam. Nasadil kulometčík, to byl jistě to byl vycvičený voják první republiky, začal střílet, no a Němci nás začali ostřelovat taky. A letrvalo tu dobu, tak sestřelka trvala asi tak 100 hodiny. Obou stranách, když
když ten náš kulomečník říká, že začínají nás okličovat, že musíme ustoupit a ukazovat Sobíňovu, taky ten kulomet vzal a začal ustupovat těch ostatních, kteří vedle mě leželi, ještě ty tři, zpočátek říkali, my se nezdáme, my se zdáme, nás se nic nemůže stát, je konec války. Já říkám ne. Mě vnitřní hlas poručil, abych ustoupil. Jsou to SSáci, jak jsem viděl, i na hlavách, mají na hlavách smrti hlavy, budu ustupovat. No, když jsem ale kolem sebe viděl, jak padají kamarádi, kteří nebyli ničím krytí, tak to bylo těžké, ale přesto jsem vyrazil, když jsem viděl toho našeho kulomečníka ustupovat a po 100 metrech jsem byl zasažený do levého boku, začal jsem hrozně krvácet, krev se mě valila postejně, ale přesto jsem se dostal až 17 k krásnému domku, kde mě dva chlapci ze Sobiňova otáhli do dolní části Sobiňovy a tam mě prvně ošetřili a naložili mě na trakař a vezli mě domů. No, to byly tak asi moje zážitky z tohoto místa. Viděl jsem třeba Rudolfa Kofrštovýho, do dneška ten pamětník, ten strom tam je to planá hruška, která je tak nazvaná nad dočekalovou vodou a tam ho tak si střelil. Potom jsem viděl dva ustupující, byl to můj strejda Janáček, Jan a Láďa Dymáček, který taky ustoupili. Tomu Dymáčkovi toho Dymáčka zasáhla střela do prsou, ale že byl kuřák a že měl tabačerku, nebo jak se tomu říkalo, že jo, na cigarety kovovou, tak ta kulička mu uvízla v té tabatěrce. No, to byly asi takové ty zážitky. Celkem tady zajedlo 30 kamarádů, některý jsem zjistil, že nejsou tady napsaný, tak jsem zjistil až po několik let po válce. No, to bude tak asi všecko, že tam například na té straně... Tenhle most byl vyhozený partizány. Stojíme u hrobu mého bratra, který byl o 5 roku starší, Josefa Janáčka, který zahynul 5. května 1945 v Sbírce. Nalevo i napravo leží jeho kamarádi, kteří zahynuli ten den
nejsou zde všichni, kteří padli u dočekalové vody pod Sobíňovem, ale jsou tady někteří, kteří zahynuli například vedle našeho Josefa Pepíka, je Antonín Starý z Bílku, který byl Sobíňovák, ale byl železniční. Jan Starý, který byl jeho bratr, zahynul u Sobíňova tady u Zámecké cesty. A dále je Bedřich Starý, který zahynul až na podzim 5.7.1947, kdy jako Tesenbák byl vyslán proti banderovcům na Slovensku. No, napravo našeho Pepíka Jaroslav a Vítězslav Jelínek, to byli taky dva bratři, kteří oba byli popraveni u 17. Zdali se a tam byli popraveni s dalšími. Vilém Bednář a Miloš Uchvytil, tak Vilém Bednář ten padl v boji, Miloš Uchvytil tam taky byl mezi těmi, kteří se zdali. A Bernard Hartmann nezahynul taky zde, ale zahynul u Chotěboře na stráži u železničního přejezdu. Ostatní zahynuli tady u Sobíňova až na poslední dva, kteří zahynuli v výbuchu granátu. Byl to vlastně jeden z nejstarších, podle letopočtu 1890, ale tady je ještě Josef Starý, Ječmínek 1885, tak ten Emil Veselský padl jako parlamentář, ten padl první. Josef Starý, to byl legionář první světové války a vrátil se až v roce 1920 z Ruska. No ostatní ty zahynuli normálně jako vojáci, poslechli výzvy, tak zahynuli v těch místech u toho Ždírce. Vidíme, že ani po 54 letech, po více jak půl století, občané Sobíňova nezapomínají napadlí a že se starají o hroby svých padlých, svých otců, dědů a synů. Vždycky den předtím, to je 4. května, předvečer té krvavé události se zde schází, i když stále menším počtu, nelze se tomu divit, když už je to 54 roků.